Dobrým jídlem nepohrdne asi nikdo. Říká se, že i láska prochází žaludkem. Nebo známe přísloví, sytý hladovému nevěří. Dokonce jedno židovské praví, že v pekle je člověku předkládáno výborné jídlo, ale jsou mu dány tak dlouhé lžíce, že není schopen dát si jej do úst. Na letošním ročníku Apetit festivalu v Plzni se dlouhých lžic ani prázdného žaludku bát nemusíte. Gurmáni si opět přijdou na své. Vařit se letos bude také hmyzí menu. I takovéhle cvrčky budete moci na Apetit festivalu ochutnat. Co tedy najdete, pokud budete mít chuť ochutnat na vašem talíři? Malý moučný červ, velký moučný červ, neboli potemník brazilský, cvrček stepní, šváb argentinský a saranče stepní. Hmyzí speciality bude na Apetit festivalu v neděli 19. května připravovat Petr Oknecht. V nabídce netradičních delikates bude třeba cvrček na másle s pečivem, saranče podávané s kuskusem či ovocný tvaroh se sušenými červy. Celý svět, kromě Evropy, hmyz. Na celém světě, jenom Evropan to nechce vidět, protože Evropa je bohatá a může si dovolit nejíst hmyz. Hmyz je všeobecně zdravý, je mnohem víc zdravější než třeba hovězí, protože tělička obsahují nejenom jako proteiny, ale obsahují i nenasycené masné kyseliny, aminokyseliny, stopové prvky, vlákninu, vitamíny. A navíc, když hmyzu dáme speciální potravu, třeba když dáme cvrčku mrkev, tak máme z rostlinného vitaminu A, máme vitamin, pro vitamin A v živočišné podobě a pro lidský organismus mnohem lépe stravitelnější, protože když si dáte mrkev, sníte ji, tak se nic nestane. Musíte mrkev napřed orestovat na tuku, abyste dostali vitamin A. Když si dáte cvrčka z mrkví, nebo když cvrček snědl mrkev, tak máte vitamin A hned. Kromě hmyzích specialit Apetit festival nabídne letos kuchařskou show Zdeňka Polreicha, dále se představí Ondřej Slanina či Roman Vaněk. Téma zůstává jakoby stejné pro všechny ročníky a to je představit opravdu kvalitní gastronomii. Ať jsou to top restaurace, ať jsou to mini pivovary, pivovary, vinařství, kavárny a tak dál. S tím, že samozřejmě ty hlavní témata zůstávají stejné, je to soutěž o západočeskou restauraci roku a pivova roku. Ochutnat budete moci také šneky a vybraná vína. O hudební program se postará třeba Janek Ledecký nebo Brutus. Apetit festival proběhne v Plzni 18. a 19. května za obchodním centrem Plaza.